Takže ahoj lidi, v dnešním videu to zase bude další pár tohoto dílu, který vás baví, protože mě nikdo neodebírá, jupi. No, kam? Tohle, říkám, že to nechci. Jsem třeba k ní, ale už mi to fakt... Ale tentokrát to nebude, že se jakože o tom vapu, bože, to už jako domluvili, tak jako ona už je zase v pohodě a tak s rodičema, ale bude to o mnoho něco jiného. Bude to, že ona jakože rodiče jí zakázali se s ním jako bavit s nějakým, třeba, co to je? Co jsem našel? Dobře, tak počkejte. Dobrý, nic, já vidím, že jsem nic nenašla. Ale bude to jako, že utekla, já vám to říkat nebudu, tak jdeme na to. Máme hotovo, všechno mám hotový, týden uběh nebo měsíc, nevím. Jo, dobře, jsme v pohodě, už nebudeš vapovat. Ne, máme nikdy, já jsem si to už nikdy nedovolila. Dobře. Půjdu ven, jo? Jo. Dobře. Tak ahoj, mami, ahoj. Ale vem si něco jiného, je tam docela zima. Dobře. Tak. Babičko. Ahoj. Čau, čau. A jsem změnila schránku, protože jsem nelíbá. Dobrý den. Dobrý den. Až půjdu ven s Honzou. Nebo s Patrikem. Nepůjdu s Anetou. Dobrý den. Dobrý. Tak já si pro ní dojdu, jestli není doma. Jestli není doma. Nikdo není. Špatný dům, promiňte. Aneta není doma. Prosím? Jo, prosím vás, není Aneta doma? Nebo Aneta někam šla? Prosím tě, Aneta, já se podívám, počkej. Aneto, jsi tu někde? Aneta tu není, takže šla ven asi s tou nějakou holkou, myslím, ne, s klukem, Honzou. S Honzou? No, s Honzou. Dobře, tak naschle. Nashledanou. A nemáš žízeň třeba, nebo jako... Ne, já mám tady bablistíčko. Dobře, a nemáš třeba na něco chuť a tak? Ne. Počkej, já ti stejně něco dám. Ty máš ananas, děkuju. Nemáš zač, papa. Nashledanou. Tady máte. Jsem žádá ode mě. Děkuju, naschle. Tak asi jdu ven. Tak a jsem tu. Aneto! Co tu děláš? Že ty víš, že s ním chodím já. Sorry. Ale láska je láska. Ale Honzo...
Mě sem netahej. No. Tak mě nejbej, když se tak moc milujete. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jo, to jste vy, která si tu objednávala minulý týden? Já jsem přišla, abyste to jenom zrušila. Dobře, tak nashledanou. Prosím tě, co se děje? Nic, jsem měla jít ven s mojí kámoškou, ale teď tady je s mým klukem a nebavím se, věc je zlá. Jej dama, na to chápu. Nechceš být kámoška, dobře? Ty si něco koupím, dobře? Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Aneta. A ty? Já se jmenuji zase Amálka. Chceš plavky nějaký můžem? Tak jaký by se chtěla? Mně to je jedno, tak hele, jaký chceš ty? Tak já chci asi ty zelený, dobře. Tak já vám je tu dám zabalit. Děkujem. Jo, naschle. Nazdar. To bylo oni, jo. Koupíme si tu na nogách? Jo, můžem. A jak se jmenuješ? Jo, promiň, já už jsem se ptala. A kolik ti je? Mně je 15. A tobě? Mně je 14. Ty máte. Tady. Děkujem. Naschle. Jo. Není dobrý. No, že jo. Mezitím Aneta s Honzou. Já ti tak moc miluji. Ne, já. A vlastně... Já už tě nemiluji. Sorry. Cože? Já myslím, že ten lektvar zabral. Já myslím fakt jako, že ten lektvar zabral. Co? Jaký lektvar? No, žádnej. Že ty mi lžeš? Ne. Tak čo? Promiň, budem zase kámošky. Slyšíš někoho? Já teda ne. Fakt promiň, rozumíš? Promiň, budem kámošky. Svoji šanci jsi promarnil. Nazdar. Ahoj. Vyšlo to na taká tam, no. Prosím tě, promiň, budeme spolu chodit. Svoji šanci jsi promarnil. Sorry. Ale prosím. To je jakože fakt jako ten týpek, s kterým se chodila. Jo. Že to není depend. Jako jo. Má holčičí hadry na sobě. Nevím, na co si hraje, nebo jako o co mu jde. Přesně. Nazdar. Myšlo, ne. Mám kamoše? A jo. No. A jo, jdeme si koupit plavky, jo. Půjdeme na bazén? Potom můžeme dát do moře, jo? Dobré, my si jdeme koupit plavky. Tak jaký? Aby nám to ladilo. Ty si vezmeš jaký? Já si vezmu tyhle, to se mi líbí. OK, tak necháme si to zabalit. Jdem na pláž? Jo, můžem. Hele, jdeme na tu pláž, jo, jen to snímá asi. Jo. Hej, ona mi ta kočka sežrala. Moc se omlouvám, paní, nevím, chcete ho koupit znovu? Ne, prosím vás, ne. Nestarujte se.
Ale já vám koupím, jen se vyberu, počkejte. Omlouváme se, ale vaše karta nebyla přijímuta. Máte tam přesně 0 korun. Ok, promiňte, ale já nemám peníze. Moc se omlouvám. Ne, to nevadí. Fakt nevadí. Ne, nevá. Tak já vám to příště koupím, až vás uvidím, jo? Dobře, nashledanou. Zabáv. Mám 0 korun. Teď jdem na pláž. Kam mě bolí nohy, jdeme. Dala jsem nám tam ručníky, jo, tady jsou. Jo, dobře. Tak asi jdeme se oblíct, jo. Kama, já to nemůžu stát. Tak, tohle jsou moje. Tak. Takže tenhle jsou tvoje. Jo. Tak, můžem. Jupi. A hop. A špatně, hop. Jde se podívat pod vodu, co tam je. Hustý. Dobrý. Tady, kamo, zlato. Uhněte. Žralok, koukej, něco jsem našla. Tak. Aha. Uhně. Předělané. Slyšel jsem vám dítě. Moje dítě! Tady je, to mám já. Tak jdeme asi spát. Konečně tu jsme. Jo, oni tu jsou taky, ale my se nevejdeme na jeden, nebo vejdeme? No nevejdeme. Ty spíš na zemi. Hej. Už nejsme kámoši, OK. Čau, budeme zase kámoši, jo, jasně. Prosím tě, Aneto. No, máme nového kámoše. Mýho kluka bejvalního. Můžu být s váma? Mluví tu někdo? No, taky nevím, jestli tu někdo mluví. Tak si trohněte. No, konečně. Bublinky na vás. Hele, já už musím domů, tak ahoj, já se převlíknu jen. Už se totiž snívá. Tak ahoj. Jen potřebuji něco vyhodit. Dobrý den. Co pak se děje? Něco mě vyhodili z baráku, takže tady. Aha. Já ti, paní, asi pomůžu. Chudák. Jako fakt, jako je chudák. Nemá dobrý feedback. Prosím vás, paní, já vám pomůžu si ustátat nový dům. Vážně, vy budete tak hodná? Ano. Tak vy tady seďte a já pomůžu. Dobře. Tak, plakitka. Tohle je papír. Aha, tak tohle je papír. Tohle nevím, proč je tady. Lechovky, šroub. Jsem dám kytku.
lampu tam má tady paní. Toho jí dám sem. Tak. Další domečky dám sem, pak je to tam hezky. To asi vyhodíme. Nebo to dáme sem zatím. A tam jídlo. Kámo, proč je tohle těhle paňáčku? Tak. Koupím mi nové. Prosím vás, paní, já hned tady budu, ano? Jo. Hlavně podívat. Tak, ukážte se. Lásko, asi jdeme spát, já jsem unavený, já také. Tak. Já nepotřebuju. Jo. Dobře, ta holko, hele, čauky. Čau. Já jsem se tě chtěla zeptat, že si vezmu jen, no já jsem se nechtěla zeptat, já jsem ti to chtěla říct, protože potřebuji, ale vezmu ti židle. Dobře, a vrátíš mi někdy? Někdy jo. A kdy? Za týden, za 2. Dobře, to přežiju. Lampu ti vezmu. No, to přežiju. Jo. Jo, asi jo. Tak já ti vezmu tady ty šampony. Proč tolik věcí? Jen si něco vyzkoušela a já na to nemám věci. Jo. Kytky. Nemáš to ještě něco? A jako co myslíš? Něco, prostě co nechceš, nebo jako... Vezmu si svíčky. Na co potřebuji svíčky? Napsej se. Ten stoleček jsem slíbila. A nějaký ty časáky. Tak to bude všechno, ahoj. Tak, ahoj, dobrý den, jsem tu. Ahoj, já hezky mám toto ukladit. Takže, tady máte židle. Tady máte židle. Já děkuju. Stoleček. Nevím, se tady židle. Berte to jako stoleček. Kytku. Tady máte ještě 2 kytky. Dám sem. Lampu jsem slíbila. Tu vám dám kam. Já vám přinesu když jako něco ještě, ale počkejte. Podívám, jestli to něco nemá. Když jsme odsud měli si zbrat jeho dementní paňáčky, ty vole, to by bylo. Bude vám tohle vadit? Ne, já jsem na to docela zvykla. Dobře. To vám dám. Sem. A šampónek, kdybyste se chtěla umýt. Jo, děkuju. Tak to bude všechno, ale jenom pro tohle. Ale jdeme se sbírat ty paněžky, protože já chci.
Nechci zkusit se vydafat jako. Jo a paní, ještě jsem vám zapomněla tady. Koukejte. Vám nebylo smutno. Je máte jednoho, druhýho, třetího, čtvrtýho, pátýho, šestýho. Ano, jo. Naschle. Ahoj. No to bude pro naše všechno a ahoj.